Tak, policie už je tady, se dalo očekávat. Dobrý den. My jsme za bezpečnostní službu GAN, jsme tady najmutí, tady vlastně panem Trubačíkem a objednat to, že máme dělat fyzickou ostrahu toho objektu. S tím, že vlastně oni jsem, s tím, že jsem přišli, že oni jsou majitelé a jsou po nás fyzickou a jsou po nás fyzickou ostrahu, takže to je celé, proč jsme tady my na bezpečnostní službu. A pan Trubačík je? Pan Trubačík je člověk, který nás objednal. To je tady pan Trubač. Ano. Já jsem členem výboru PK Moravia Uherské Hradiště, takže jsem z toho objednal na zajištění objektu. Tak ukáž materiály, to bude asi nejlepší, když tady přijdeme. Proč? A co je teda za otázka? Určitě nastřený z toho, že jsme tady se vloupali. To je názor jedné strany a teď teda k tomu nějakou, máte k tomu nějaké dokladní? Pánové asi vidí, že tady jsou dlouhodobé spory, prostě tady jsou ještě dopady k tomu, proč tady jsme nebo tak. A vy si to chcete nějak předložit. My jsme tady vyhráli totiž soudní rozepři o... Tady jsou dva rozsudky právoplatné okresního soudu a krajského soudu o tom, že vlastně tady je v tom rozsudku, když se tak, je v tom rozsudku, že přebíráte klíče, že jste si mohli uzákonit své valné hromady. Že nemáte valnou hromadu právoplatnou, tak jsme zvolili, my jsme ti neskákali do řeči, Mirku, takže my jsme zvolili tady lidi, kteří měli podle toho soudu právo hlasovat. Tak si zvolali valnou hromadu a zvolili nový výbor. A my jako nový výbor jsme vyzvali starý výbor, aby jsme se nějak domluvili. Několikrát. Nedošlo k tomu. Jasně. Tady je soupis, jak to zřazené. Pan Rýdlo tady, který s vámi mluví, náš nový předseda, je tady psaný. Oni zvolili právě mi tam. To je nový dopis od Českovesáckého svazu, kdy píšou panu Karlu Rýdlovi, Českovesáckého svazu, jako Veselskému klubu Moravy. Tady je psané, aby jsme to vyřešili. My jsme to chtěli zase řešit. Jsou tam dokumenty, jak si řešíme tady vnitřní záležitosti. Jsou tam dokumenty, kde my jsme psali, jak Veselskému svazu, že to snažíme řešit, tak tady panu Burešovi, jako všechno jsme řešili, bohužel to nešlo, jsou tady rozsudky, potom soudu. Počkej, protože to je občanské sdružení, takže de facto si řešíme problémy uvnitř občanského sdružení. My jsme se snažili to vyřešit prostě nějak jinak, než mírnou cestou a fakt to nikdo s nima domluvit. S kým mě bouchli telefonem. Takhle tady pan bývalý předseda takovou taky. On prohlásil, že rozsudek soudu vůbec nezajímá, no tak to je strašně zlé. Tady už byli před vám vaši předchůdci, když jsme chtěli vlastně sem dojít a s nimi domluvit, tak oni mi si zavolali ochránkou, bez nás sem nepustili a takové věci dělají. Tvrdí, že my nejsme členové, ale podle stanov, které jsou platné zatím ještě pořád, tak jsme členové a jsou to dokonce potvrdí. Ano. Tak jako já už nevím, jak se chovat dál. Tady to jsou potom ty dopisy, když se snažíme tu věc řešit, jak nás pan předseda. Tady je náš právní zástupce, který... Už všechno v pohodě asi. Jo, klidnou cestou zatím. Tady ty různé schůze, tak máme už zdokumentované, že jsme tady byli a všechno. Tady před Berlínem mluvil jsem s naším právníkem, takže byste to měli tady v této věci takhle udělat.
Co kdybychom to zavřeli a až to vyřešíme, tak potom se může otevřit. Jsme pro, ale by to nezamkli, jako je by to... Ale se o to, že oni jsou schopni to zavřeli, ale my si chceme zavřeli, ale my jsme zavřeli, ale my jsme zavřeli. Není to pravda. Protože nemůžeme se potom jako vloupat do... Já teda nechci, aby jsme se vloupali do objektu, aby jsme tady byli, protože já jsem tady 3,5 roku jsem byl vyhnaný s tadyma a založit nucený. Napadený byl v nemocnici. Napadený od tohoto, jo, takže radši stojím a vedle nich. A 3,5 roku jsem byl vyhnaný. Že chci se vrátit do klubu zpátky. Takže myslím, že si to chráníme, to je to naše. No, tak ale je to věc klubu, přivřít dveře, já jsem si byste to taky mohl říct, že ten potrestní oznámení, které jsme podali, tak to je na okrsku z roku 2008. Jsou schopni ho dohledat. Je to tam. Je to tam, na Koruně jste to pořádali. A bylo vám tam policii České republiky tady toto sděleno. Bylo to šetřeno, ale žádný jak... No, vy jste netvrdili, že to je valná hromada. Vy jste tvrdili, že to valná hromada. Není dneska tvrdíte, že to valná hromada. Jsem přišel zaplacení členů, čekáme, čekáme na to, až to dostaneme do ruky, aby jsme mohli dát trestní oznámení. No, co s tím právník udělá, já nevím. Poslali jste to na svaz, ze svazu se to bude posílat. Tak to víte, pane Trenu. Tak pojďme do skvěle doktora, já bych to mohl dokázat. Tak to stát říká, že to jsou všechno vnitřní věci, které si mají řešit mezi sebou a není tam nikde. Jo, to znamená, že stát nemá právo zasahovat do věcí, které se týká toho spolku. To jsou ty vlastně rozsudky, které to říkají. Jo, co může dělat a tak dále. Tohle je jakože vyhrání toho, no to jsou další rikáty, které se říká, že vlastně, že stát nemá právo zasahovat. Tady mám teda toto. Dobrá, dobrá, já prosíte, děkuju. Já bych se na to nepomíchal. Tady třeba to je tak, to jsem to zašpitané. Vydržte chvilku, jo, my si něco ještě půjdeme. No takže jenom. Do auta zajdeme ověřit naše věci, jo, a nech to jde. Tady se jeden z předsedů baví s policajtama, třeba čeká na ně, už se otevře auto.